Syn zahradníka Mikuláška z Rokycan. Vím, že mám dar. Uzdravil jsem sestře nohu. Co jsi zač? Já bych se chtěl naučit léčit jako vy. Někdy to tak mám. Podívám se na člověka a vím, kdy umře. Nikdy nechtějí dělat zázraky, chlapče, to lidi neodpouští. Náš pan doktor říkal, že jsem neplodná, že děti mít nemůžu. Pan doktor je bůl. Děkuji. No ne, to ne, prosím vás, to ne, v žádném případě. Podvodník a šarlatán, že vraj to písali jak v novinách. Může vám ponuknout absolutní lojalitu. Věř a víra tvá tě zachrání. Takhle to říkáte svým zákazníkům? To řekl Ježíš. Já nemůžu, vidíte, že tady mám... Kde je Mikulášek? Co na mě tak čumíš, ty hajzle? Jsem zřejmě nepochopil závažnost celé situace.